protože se vyvíjí tak dlouho odděleně od nás, že by nevěděl, jak na nás zaútočit. Co to udělá s psychikou člověka? Že mu nikdo nepomůže, že to bude jenom na něm. To proplachovali vším s nejdokonalejší úrovní zabezpečení. Polovině hlavně o programu Artemis, který si klade za cíl vrátit člověka na měsíc. Ale jaké další cíle jsou v tuto chvíli v hledáčku? Samozřejmě po měsíci by měl přijít na řadu Mars. To se říká už od programu Apollo, že na Mars poletíme za 20 let. Půl století uplynulo a říká se to pořád. Takže v tomhle směru je to konstantní. Ale člověk na Marsu představuje obrovské výzvy. Technologické, materiální, finanční, ale hlavně my zatím pořád nevíme, co by to s tím člověkem udělalo. My bychom ho tam teoreticky dokázali dostat už současnými technologiemi, ale nikdo v současné době nedokáže říct, jestli by se tam ten člověk dokázal dostat ve zdraví. Lidově řečeno, aby tam po těch 9 měsících nedoletěla jenom kostřička. Co s tím člověkem udělá půl nebo 3/4 roku vystavení meziplanetárnímu prostředí? To v současné době nikdo neví. Je tam celá řada překážek. Největší je kosmické záření. To nejsme schopni v plné šíři nasimulovat na Zemi. Další věc je psychologie. Když se dneska kosmonaut podívá z okénka Mezinárodní kosmické stanice, tak mu prakticky celé zorné pole zakrývá výhled na Zemi. Podvědomně tuší, že kdyby nastal problém, tak je na Zemi během pár hodin. Když se dneska podíváme na oblohu, tak tam uvidíme takovou červenou tečku, a to je planeta Mars. Podobně bude vypadat Země při pohledu z Marsu, jenom nebude červená, ale namodralá. Malá hvězdička, malá tečka na obloze. Ten návrat bude možný v řádu měsíců. Co to udělá s psychikou člověka? Že mu nikdo nepomůže, že to bude jenom na něm. A spousta dalších a dalších věcí s tím souvisí. Během toho pravděpodobně dvouletého okruhu Země, Mars, Země je velmi pravděpodobné, že ti kosmonauti budou brát nějaké výživové prostředky, aby byli zdraví, aby jim nic nechybělo. Případně pokud jim něco bude chybět, tak budou brát medikamenty. Dneska nikdo nedokáže zaručit, co se stane s léky a všemi těmihle prostředky při dvouletém vystavení kosmickému prostředí. V lepším případě ztratí své účinky, v horším případě získají vedlejší účinky. Jaké? Nikdo neví. Jak by se hojila zlomenina v 1/3 G, která je na Marsu? Co když si kosmonaut na Marsu zlomí nohu? Jak mu to sroste? Nevíme. A takovýchhle otázek, těch problémů, je celá řada. Takže opravdu taková ta prohlášení, že do roku 2030 budeme na Marsu, bereme s hodně velkou rezervou. Pokud půjde všechno dobře, tak rok 2040, realisticky spíš 2050. A je naprosto legitimní možnost, že lidé na Mars nepoletí nikdy. Pokud by se ukázalo, že je na Marsu život, tak v tu chvíli si myslím, že nikdo nebude riskovat interakci člověka s neznámou formou života. Je velmi pravděpodobné, že by nám ten teoretický život na Marsu nic neudělal. Protože se vyvíjí tak dlouho odděleně od nás, že by nevěděl, jak na nás zaútočit. By třeba nemusel vůbec tušit, že na nás může zaútočit, nebo jak konkrétně to má udělat. Ale myslím si, že by to nikdo neriskoval. Z Marsu se může teoreticky stát rezervace, kterou budeme studovat pouze z oběžné dráhy. Lidé mohou letět třeba na oběžnou dráhu Marsu, ale nikdy tam nepřistanou. Můžeme tam vysílat roboty, také sondy, které to budou prozkoumávat. Ale je možné, že člověk na Mars nepoletí nikdy. Tohleto bychom se mohli dozvědět snad kolem roku 2033. Tehdy by se na Zemi měly dostat vzorky z Marsu, které v současné době odebírá americké vozítko Perseverance. Tyhle pečlivě odebrané vzorky se řetězce misí, které si budou předávat, mise evropské a americké, kolem roku 2033 by se mohly dostat na Zemi a budou se analyzovat ve špičkových laboratořích. S nejdokonalejší úrovní zabezpečení. Ještě vyšší, než jakou úroveň mají třeba pracoviště, kde se pracuje s ebolou.
a podobnými smrtícími viry. Tam nám záleží jenom na tom, aby se ty vzorky nedostaly ven. Aby vzorky nekontaminovaly okolí. O to nám půjde i tady. Ale kromě toho budeme muset přidat ještě jednu úroveň ochrany, aby okolí nekontaminovalo vzorky. Když, zjednodušeně řečeno, bychom se podívali na vzorek a viděli bychom tam bakterii, tak musíme mít 100% jistotu, že ta bakterie nám tam nepřeskočila ze stolu vedle. Že jsme si ji opravdu přivezli z Marsu. Takže maximální úroveň sterility. Mimochodem, ta pouzdra, do kterých Perseverance ukládá ty vzorky, to je nejsterilnější materiál, jaký jsme kdy dostali do vesmíru. To proplachovali vším. Veškerými organickými rozpouštědly, jaká existují, aby z toho dostali maximum organických látek, aby opravdu to, co se bude analyzovat, aby jsme si to přivezli z Marsu. Pro lepší představu, to pouzdro jedno má na délku 15 cm. Průměr okolo 2 cm. Je to srovnatelné s trošku silnější propiskou. Jedno pouzdro, je jich tam okolo 40. Jedno pouzdro má maximální povolenou koncentraci organických látek takovou, jako kdybychom vzali palec, udělali otisk prstů, vypařili ten materiál, většinu tvoří voda, část jsou tam organické látky. Vzali bychom desetinu té sušiny, pouze organické látky z toho vzali, takže soli pryč, necháme tam pouze nějaké tuky, případně nějaké bílkoviny, které se nám tam odloučí. I tak bychom stonásobně překročili koncentraci maximálních povolených organických látek na celé jedné odběrné trubici. Maximální úroveň sterility. Právě kvůli tomu, aby ti vědci, kteří to budou analyzovat, aby měli 100% jistotu, že to, co vidí, tak opravdu přivezli z Marsu. Takže když se lidé podívají na Mars, je zatím pořád ve hvězdách. Děkuji. Jaké možnosti uplatnění u nás má mladý člověk se zájmem o kosmonautiku? Ať už na poli kosmonautiky jako samotné ve smyslu raketového inženýrství, popularizace, nebo právě popularizace, které se věnujete právě vy. Jsou u nás také u nás ty možnosti studia, nebo jsou pouze v zahraničí? Je velice potěšující, že Česká republika má možnosti, kde se dá kosmonautika studovat. Nejdelší tradice je na ČVUT v Praze, kde už je studijní obor kosmonautika několik let. Mají to tam vypracované. Nově byl loni, myslím, že buď to v loni nebo předloni, na VUT v Brně nastartován program, který je zaměřený na praktickou kosmonautiku, to znamená konstrukce různých kosmických systémů a tak podobně. Tam teda ta výuka probíhá v angličtině, pokud se nepletu, a je to, myslím, placený obor, ale případně si zjistěte informace, abych vás nemystifikoval. Důležité je, že absolventi, zatím teda z toho ČVUT, protože VUT to má zatím jenom krátkou dobu, ale z ČVUT se velice často uplatňují, ať už v soukromých firmách, které se zabývají kosmonautikou, anebo v akademické sféře, najdou třeba uplatnění na Akademii věd, v různých jejich ústavech a tak podobně. A aktivně se podílí na konstrukci různých přístrojů, které třeba letí na nějakých kosmických sondách, navrhují je, provádí jejich testování, takže rozhodně ty možnosti tady jsou. Samozřejmě, kdo chce, může odejít do zahraničí, v tomu nikdo nebrání, ta možnost tady je, ale kdo nechce, má možnost se tímhle oborem živit i v České republice. A znova opakuju, že Brno má v tomhle směru ideální podmínky. Je tady hned několik firem, které se zabývají kosmonautikou a ten člověk tady najde uplatnění. Máte nějaký přehled, kolik teďka Čechů je ať už v uplatnění v zahraničí právě ve SpaceX, v NASA anebo dalších agenturách? To bohužel přesně takhle, že by existovala nějaká statistika, tak to neexistuje. Navíc lidé jsou různí, někdo se s tím rád pochlubí, někdo to spíš tají. Ale obecně myslím si, že v těch Spojených státech je těžší se uplatnit, protože třeba ve SpaceX, jak konstruují rakety, konstruují raketové motory, tak ty technologie podléhají určité úrovni utajení. Protože ty technologie se dají velice snadno zneužít ve zbrojním průmyslu. Tudíž ve SpaceX může pracovat buď to člověk, který má americké občanství, anebo získá zelenou kartu,
která se neuděluje vyloženě každému zájemci. Takže dostat se do SpaceX v tomhle směru není jednoduché. V NASA je to o něco mírnější, ale že by tam vyloženě byly třeba desítky Čechů, tak to se taky říct nedá. Spíš si myslím, že se budeme bavit o jednotkách. To, kdybychom se podívali do Evropské kosmické agentury, tam je ta situace úplně jiná. Tam opravdu desítky, možná i stovky Čechů na nějaké úrovni se tam pohybují. Takže rozhodně velice snadné uplatnění, jsme členskou zemí, dá se tam třeba pro vysokoškoláky domluvit i stáž, takže věřím tomu, že třeba někteří z vás by tam mohli najít za pár let uplatnění. To vozítko mělo vrtat až do 2 metrů, odebírat vzorky, provádět chemickou analýzu, něco, co jsme na Marsu ještě nikdy nedělali. Bohužel, stalo se to, co se stalo a Evropa rozvázala spolupráci s Ruskem. SpaceX si s tím moc hlavu nelámala a ten požadavek třeba na tu nosnost překročila několikanásobně. Starship je tak velká, že tam mohou být 2 na sobě nezávislé přechodové komory. Takže obrovský prostor pro náklad, který se dá vyložit na povrch měsíce. To znamená, celá mise proběhne tak, jako kdyby skutečně se mělo letět s lidmi, jen s tím rozdílem, že Starship bez lidí přistane na povrchu měsíce a prokáže, že to dokáže. Že bude bezpečné při další misi do ní posadit lidskou posádku.